Čus, zdravím tě z druhé části dubnového vlogu. Byl jsem tady teďka pozvaný na Coca-Cola konferenci, kde měl Monster svůj stánek. Monster je můj dlouholetý partner, takže mě tady pozvali, tak se pojďme, jak to vypadalo. Nazdar. Čau. Čus. Ahoj. Jdeme na to? Jasný. Budu zde někoho mít, takže mi veď. Takže jenom řekni kam jít, ono už tady stojí, tady bude jedno. Já myslím, že budeme uvnitř, ale. Takže... Hele, tyjo, co ty lidi tady? To třeba se dozvěděli, že budu v tom stánku jako propisovat ty věci, tak tady všichni přišli. To asi jo, no. Nemám ale jdu do stánku s Monstrou. Dobře, ale chci vidět, za kým jdete aspoň, nebo... Za partičem. Nebo někdo by si vás tu měl vyzvednout. Nevědí o nás. Nevědí. Vy jste si vědomitý. Děláme jenom. Čau. Děláte svoji tak... práci a děláte jenom přehrávku, protože jsou Monstry. Jo, to bych si dál, děkuju. Asi tady nějaký koncert, ale fakt nevůbec nevím jaký. Conor McGregor, že to budem stát před tebou. Takže mě stopíš. Tak to je to přes jeho. Je to přes jeho, no. Ještě lepší fixy mohli dát. Máš štěstí na ty fixy, viď? Ty vole, chápeš to? Žádná připravenost. Hele, a pro koho to podepisuješ? Já nevím, ty vole. Jsi dal zvýt panky nějaký. To není, vole, tak vole, protože jsi vole, chceš soustravit, tak nebudeš dostávat vole fresky fixy. To je hustý, jako udělal bych to znova nejlepší. Tak když se nemůžeš podepisovat, tak... Dobravé totiž tady, vole. No není, vole, počkej, otoč se, vole. Dobrá hodně. Ne, je lehčí. Ty máš fejkový, vole. To vydali fake, vole, vidíš, to je to nejlepší, vole. Ale, okay, vole, má, to, je, to má okov, to je udělaný, aby ti to drželo na rameni. Já ti mám ti podepsat, chceš ji podepsat. Můžeš to zkusit? Terminál se odečítá, jo? Tak? Jo, jsi nevěděl. To není barvy. Tam jim neví, to mění barvy. To je jenom vyzvolený, jenom ještě. Záver! Kdyby záver! Jste mi řekli pravidla, pane. No jasně, pojď. To musíš zakriplovat, vole, máš 9. Ale Davide, ona tě prej troufla, ta paní prej dala 20. Na všechny paní mi troufly. Má 33 jen takovým okudem, ty máš 9, ne, to je dobrý. No jo, se cítíš. To se tvář proti šikaně a všichni tady šikanujou. Tuleně píča na Instagramu, follow. Tuleně a co jdem teda teď, co jdem ochutnat? Přišel to až z Německa. Ty máš již tak, jakoby, ten ti o tom může psát elaborát. Ten to míchal, jo? No. Ten to vařil. On má takovou varničku. No, protože už si to vem a nech mě bej. No vynikající, akorát má cukry, takže to můžu jen teďka ve volném režimu. Pivíčku rozpak. Vyplaj, ty vole. Se tlačí na za půl hodiny. Jo, ok. Nebojte. Ne, já nebudu, aby ten... Ty už jim to se teď přišel, víš, ale on tě vyhnal, víš. Už nás vyhodil. Jsem to si moc. Ale jak, jako já sežeru všechno, ale... Zkus. Ale že to zadarmo, tak bych si prostě nedal kus, vole. 16. Otázka, jestli to bude dneska. Poslední dvě vteřiny. 19. 19 bodů. To bylo, a to se může. Pandíš krábání, jak říkáte, pro Marka Lončáka. Pandíš krábání tady, David, on to nacvičí. No tak pojedem hodnocení Monstru od nejhoršího po nejlepší, takže úplně nejhorší hnus je ten originál, to mi fakt nechutná. To fakt nechutná, potom už nechutná všechny, ale jsou tyhle tři, ty střídám pořád a nejlepší ze všech je růžovej. Výborně, takže na stavku Monstr máme vítěze, slash Hanka vyhrává podepsané rukavice, kosmou! Točil jsem taky promo na Siláka ruku města Žadce. Akce se bude konat na konci srpna 27. Takže doufám, že vás tam potkám. Tak na to, je to ve sklepě. Ve sklepě, jo? Ve sklepě, ve fitness centrum. A co si o tom myslíš, že to je ve sklepě teda? Že se tam budou dít hrozné věci. Dobrý sklípek, ne?
Dobrý skýpek tady, takový vymakanej. Já jsem to trošku víc undergroundový. Kavičku si dáte teda? Kavičku si dám. Jo? Dáme, děkujeme. Čau, čau. Ahoj. Čau. Ahoj, Čau. Pepa Ježek, ale nemá tady Instagram ani Facebook, takže ho musíme najít a ukážem vám. Co to je můj brácha? Myslím to tatky, kdy byl. Přijeli jsme do Žavce, kluci tady přivítali mě pěkně, dali mi kafíčko, všechno, máme připravený scénář, co budeme natáčet. Včera jsem se na něho díval, bylo to vtipné, takže těším se na to, bude to sranda. No, slyšel jsem, že je tady nějaký můj dvojník, takže se musím zeptat taťky, co dělal před 25 lety, jestli náhodou nebyl třeba v Žadci na výletě, takže musím se zeptat. Děláte si prdel vy dva, no má drsnej, vole, drsnej prostě frér, který by potřeboval přes držku. Hezky. Sto. Co děláte prdel vy dva? Vy nevíte, že každý pátek v 10:30 na benčáku cvičí Pepe? Já se normálně mimo oktagon neperu a takového varu, to je propleskl z radosti. Tak teď si Pepe ho fakt nasral, ty růžovko. Už jste nikdy viděli takhle pohyby a ty jedeš ty stůlevky, tvoje. Už jste nikdy viděli něco takhle rychlýho? Tyhle pohyby, co? Tak lidi, já doufám, že se na ty vaši akci šatecký potkám jen s fajn lidma a ten Pepe tam nebude. Takže dorážte, budu se na vás těšit. Ahoj. Super. To jsem tě psal, my tady po cestě jsme potkali nějakého pána, poradil nám s cestou, teďka mi psal na Instagramu, že chce fotku, že mi dá nějakou růžovou voňavku do auta, tak to jde vyměnit fotku za voňavku. Děkuju moc. Barva sedí, může být. Barva sedí, jo. Jo? Děkuju moc. Jo, mějte se. Ahoj. A držím palce s Kajkem. Děkuju moc. Jo, mějte se. Ahoj. Čau, čau. Já vím, že jsme byli s tebou den před. Boží, ale jak tam řeval. Tak teď jsme dotočili s Davidem takovou krásnou poutávku. David, za náma, keď to neslyší. David, neskutečný týpek, sympaťák. Tady hele, který hrál Pepeho, tak říkal, že ho chtěl zbít před natáčením, ale už ho nebude být. Ne. Vůbec to nebylo, ta Petrice, mě vůbec nebylo. Ale David, super chlap. Super. On teda je za mnou, takže se budeme mít nějaké neproplesk, jo? Ale všechno pozitivní, prosím. Ale opravdu, yeah, jako profík solil tam ty hlášky, co jsme po něm chtěli udělat, takový hodnej kluk. Takže doufáme, že se ta upoutávka povede a lidem se bude líbit. Určitě, neskutečně jsme se to s Davidem užili, bylo to výborný. Fakt je to skvělý. Charakterový člověk pro mě úplně pecka. Davide, dobře, jo, dobře. Tak jak na tebe působil tady Žatec? Žatec na mě působil krásně, těším se na srpen, až to tady objevím ještě víc. A dám si konečně to jejich slavné pivo. Co, vadí ti tam někdo? Ser mi tady ten člověk, protože dívej, má před sebou má prázdné stojano, co postaví tady tomu zadnímu, tak jako to by se strefil. Jsem měl. Chápeš to? Ty ano, jo, máš pravdu. Fakt, on tady stojí jak úplný debil. To je Němčo rozkurvenej. Asi hru praští trošku. To jo, ty. A my teda jako využijeme tu příležitost, jo, že jsme tady v Žadci a mají tady levný benzín. Využijeme toho, že jsme v Žadci, vezmeme tady levný žatecký benzín, teda naftu.
a ušetříme nějaké korunky. Nemáš na tohle náladu, veď? Tak jedem k jiným stranu. Seru na to, já mám na tohle nervy. Jdu praštit po cestě. Ale a co říkáš takhle na to zdražování těch pohonných hmot? Ale já to zdražuji, aspoň bude méně aut, takže chudí, ať sedí doma a bohatí si budou jezdit. Byl jsem taky pozvaný do rádia, konkrétně do Express Rádia FM. Rozhovor byl super, byla tam s klukama sranda, takže mrkněte na to. Dobrý den. Já jsem Adéla, já odcházím. Jdete za klukama. To je dobře. Ahoj. Ahoj. Láďa. Čau, David. Já nevím, že jsi mě bál, takže jsme spolu dělali rozhovor u Trafora v restauraci. Jo, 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 pamatuju. Ahoj. To je Radek kolega. Ahoj, David. Čau. Pojďám. Dave, jsi poprvé v rádiu. Já už jsem párkrát v rádiu byl, myslím, že v Ostravě jsem v rádiu, i v Praze, myslím, že jsem v nějakém rádiu, takže nějaké zkušenosti mám. Týden. No, nazdar. Doufám, že tady nebude otázka, proč ta růžová barva. To se asi ptají často, co? Každý to zrozumí. Víte, jasný. Ještě jak jsi začal s bojovými sporty, tak to taky může být. A hele, nedělal ty si taky, nedělal ty si náhodou judo? Tak já si tady škrtám tři otázky, teda nevím. Máš je tam fakt, jo? 18 hodin, to znamená, že před námi jsou další zprávy v celou a ty si pro vás dnes připravuje Mirek Tomko. Festival Fébio Fest je 17. Dobrý podvečer. 80%. Dosud stačilo jen 30%. David! Růžový panter! Kozma! David říkal, že má hrozně rád jednu otázku. Skláně se si typneš, která to je, ty stejně nebyl. Jakou má rád David otázku? No, takovou jako... Jak jsi se dostal k té růžový barvě? Tak, jsem tam správně? Tahle otázka je v každém rozhovoru a užívám naučenou. Já chci být svůj, kdybych to uměl se přetvařovat, tak jasný. Možná bych to dělal, ale já to okay. Fakt neumím, takže já zůstanu skromný a takový, jaký jsem. A na druhou, to je hezký, a zůstanu toho. Je to nahraný, my ti to pak připomeneme, kdyby se náhodou dostal na temnou stranu. Potřebuji do stolíčka dát. Čekaj, dělám ten mikrofon. Jo, dobrý. Kde bereš tu motivaci na tohleto? No tak motivace tam je pořád. Prostě rozčílí, že? Chci prostě vyhrávat zápasy, je to moje živobytí, kdybych nevyhrával zápasy, tak můžu jít jako někam do fabriky dělat, ale já chci... Což asi nechceš. Což jako nechci, já nesnáším práci, já chci... Ty jsi se rozjel trošku jako YouTubeový biznis, jsme si všimli. Je to tak, jsem nový YouTuber, mám od ledna nový YouTube kanál, kde se můžu jako prezentovat svým fanouškům a takhle, takže jsem YouTuber. No. Jak hledáš inspiraci do dílu? Nebo to tam tak jako jde samo, že to necháváš volně plynout? To jde samo, mám navíc lidi, kteří mi s tím pomáhají, třeba tady můj kameraman Dan Vertaj mi vždycky poradí, co a jak budem jako natáčet, co potřeba natočit, takže mám lidi, co mi s tím pomáhají, sám bych to asi nedal, jako stříhání těch videí a takhle to už vůbec ne. Takže... Je fakt, že konalep nás někdo lítá s kamerou jak moucha, jo, takže tohle z toho vlog, tady tohle. Tohle to všechno bude na YouTube, jo, nechci říct, fakt, to je perfektní. Tak tam údajně jako tam ty myšlenky na to byly, nebo mám špatný info? A tak ty myšlenky jsou, jako oni tam jsou pořád, že jako kdyby se UOCčko ozvalo, tak bych jako uvažoval bych prostě, jestli tam jít, nevím úplně 100%, záleželo by jako na podmínkách, musel bych se poradit s mým týmem, jestli by se mi to vůbec jako vyplatilo, takže přemýšlel bych, není to úplně jako jistota, že bych tou jako nabídku vzal, ale samozřejmě jako vždycky to byl můj sen a chtěl bych se tam určitě podívat. Okay, taky jsem se byl podívat na tiskovou konferenci Clash of the Stars, takže moje oblíbené, moc se na to těším, uvidím tam spousta zajímavých zápasů, třeba moc se těším na poštařovou bitvu Koleso a Kryl, to jsou dva individua, na které se moc těším. A potom jsem mrknul na nějaké ty střípky z tiskovky. Takže přišli jsme do Duplexu na tiskovku Clash of the Stars, takže těším se fakt na to. Těším se, jaké nové dementy tady ten Lesy jako vybalí, takže fakt jsem na to zvědavý. Jako máme tady prostě lidi, kteří jsou extrémní bizár a zároveň fakt ty poslední... Koleso Kryl, víš? Koleso vlastně. Pana Borejka, kluk z kamení!
pro Benji. Koleso! Ty si tam sedni, až pak přijde sem, to bude tvoje to. Takže tohle byla určitě nejbizarnější akce za celý měsíc duben. Těším se na červen, na ty zápasy, až to celé vyvrcholí. Jinak květen bude trošku volnější, takže těch akcí bude trošku méně, ale určitě čekejte vlog, nesklamu vás. Čus!